Táta Adelka. To znám toho pána. Ten pán potřebuje triko Adelfín a miluje vláčky. Jsme se dohodli, že se půjdeme podívat na vláčky asi. Haló? Za rok staré. Čus. Nazdá Adelfínku. Je mi to úplně jedno, nečumte na mě. Chcete si zahrát kolo neštěstí? Samozřejmě. Je mi to úplně jedno. Já jo. Ty jsi ostrá teda, ty jsi ostrý plankton. To je výchova, to je kinderstube. Tak. Zvolte si číslo 1 až 24. Tak říkaj, Roko. 2. 2. Když padne 2, tak táta dostane tričko, já teda objednám padák a na to potisnu Adolfín. A ty dostaneš tohle, tričko? Takový na tričko. Podobný. Ale nebude tam prase, ale bude tam delfín. A delfín, dobře. Tak ta malá dostane, já ti ukážu, co dostaneš. Počkej, já jdu pro to. Tak ty si zvědám. A musí to být dvojka, dojka. Když padne 2, dostaneš takovýhle bombonky. Oh. Chtěla bys takovýhle, ty nikdo nemá ještě. To se zabaví. Tak 2. Ale když 2 nepadne, uděláte to, co řekne Adolfín. Počítáte s tím? No, s tím počítáme. Dobře. 2. 2. Tak. Aje. To není 2. 18. Máte doma troubu? Máme, na pečení, jo. No, tak tam naspěte vaši dceru, čekám. Tak jdem, pojď. To nevím, jestli se tam vejde, ale. No musí. Budeme se. Jdeme. Tak my si dáme Adelku do večeři dneska, to je asi malá trouba, ne? Počkej, no, vyndat si. My to děláme běžně, ať se nezašpíňáš. Tak, opatrně, Adelko, pojď. No, nebo je hlavou, možná hlavou to bude lepší. To čem někdy přijde. Tak běž, ale. Tak běž. Tak, večeře bude za půl hodiny. Zavíráme. Večeře bude za půl hodiny, připravte se. Pořádně si tamhle. No, ale je tam. Dobrý. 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 Nezapíjte tu troubu. Ne. Já jsem asi špatně viděl. Já nevím, jestli nemám halucinace, ale já jsem právě viděl malý dítě v troubě. Já nevím, co na to mám říct. Já doufám, hele, jestli nás sleduje někdo z Instagramu a z Facebooku, tak to bylo dobrovolný, to já za to nemůžu. Já jsem nikoho nenutil, aby se zavřelo dítě do trouby. A teďka na to všichni rychle zapomeneme. A jdeme to. Tak, teď vyberím nějakou štiku. Já už nikdy si to bude moje noční můra. Mě to dítě bude v té troubě strašit pořád. Já tomu nemůžu uvěřit. Hele, Lucie Bečvářová, pojď. Kaspinka, jdeme. Ty vole, malý dítě v troubě. Blázním, nepíšte to furt tam. Dělejte, že jste to neviděli. Je mi to jedno, ale nečum na mě. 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 Nečum na mě.